jenom jako odpovídám slušně na WhatsApp. Ale Pája už točí, takže bacha na to, co říkáš. To já se budu dávat bacha. Lucinko, a takže dneska tě tady vítám. Počkej, já mám strašně super kolo, už jdem. Jakože koukám se na tebe nebo do té kamery? Asi jako, do kamery. Asi do mě, do, na mě. Nebo prosím, kam chceš. Dobře. A ty... Máš tam nějakou zátěž pořádnou? Maximální. Maximální. Ne, mě, počkej, to je strašně nebezpečný pár. Hej, ale mě to glonda, mě tam lítá. Mě tam lítá ta noha. Strašně. Mě to taky lítá. Noha, musíš tam musíš se nastavit správnou zátěž, aby jsme se tady vydrželi dlouho povídat. Tak. Takže dneska se tady nacházíme zpátky na Brnění džimu, protože dál jsme nedojeli. Jak se ti tady líbí? Super, zatím mám tady skvěle funkční kola, takže dobrý. To je super reklama. Marťa, zdej si to tady dokupit trošku. A já se tady nacházím s Luckou Neumannovou. Já vás zdravím. Já vás taky zdravím, Lucinko. Tak kdyby ses měla v minutě představit lidem, co děláš, jaké tě můžou znát? V minutě, tak jsem Lucka Neumannová, dělám atletiku, i zatím teda musím pořád studovat. A do toho dělám na sociálních sítích nějaký sportovní content. A to nebylo v minutě, ale je to asi bylo, všechno. Ještě máš 40 vteřin, už nic víc nepovíš. A ráda ho sportuju. A vaříš ráda? Já ráda spíš jim, ale vařím taky samozřejmě. Co bych to řekl? Že ti někdy uvařím, že vařím strašně dobře. Fakt jo. Fakt. A vaříš zdravý jídla? Vařím zdravý jídla. Ty nejzruš. Azi, sushi, tak se mám za to. A jaký máš ráda jídlo? Svíčkovou. To jsem se skoro trefil. No, tak s bioknedlíkama. Se to nebude hodit. A teďka, kam je tvoje cíl v atletice? Chceš se kvalifikovat na olympiádu? Tak olympiáda v Paříži už je za rok, takže to úplně... Nestíháš? To trochu nestíhám. Mám zatím cíle tady na... Za 5 let olympiáda. V LA, no tak. To bude v LA? To už je oficiálně. To už je oficiálně. To ani nevím, vidíte? Teď jsme se rozhodili. Ale moje cíle jsou tady zatím na český úrovni a posunout si nějak osobák na 800. A kolik máš osobák? 2.14. To by mě zajímalo, jestli by si zaběh. Jirku ho má, počkej, tam jsem udělal na 200. Na 4 kg už jsem. Ale tak jako ty máš svaly, že jo, ty bys podle mě byl rychlej na sprintu, ale potom to delší už by, tam bys možná trošku. Ale já jsem běhal maratony. Ale už no, no jo, ale už hodně dávno. Měl jsem 55 kilo, no. A to máš teď kolik? 72. Okay. A ono to jako každý kilo znát, no. To je to vím, no. To víš, takže držíš váhu taky. No, jako tady ty... Holky se lidi neptají, kolik máš. Jako, měla bych asi trošku zubnout, potom by mi to trošku líp běhalo, ale jak jsem říkala, ale to svíčkovou... Ale hubený holky nejsou hezký. Ale jako rychle běhají, víš? Ale... A jako můj cíl teď rychle běhat, ale... A pak zase dobře vypadat, jo, až zaběhneš. Ale mám moc ráda jídlo, takže bohužel zase zakubená nejsem, no. Musíš to dohnat jinde, třeba zkušenostma. A trénuješ, ty jezdíš hodně do zahraničí, kam se teď chystáš na Slovensko? Hele, včera jsem přiletěla z Turecka. A zítra odlítám. A za týden odlítám do Portugalska na další soustředění, kde vlastně budeme měsíc. A připravuju se na halovou sezonu, takže proto jsme teď takhle furt v zahraničí, abych neměla čas natáčet takovýhle videa, víš co? Takovýhle seriózní videa. No, takže kdo chce prostě lítat po světě, užívat si, mít spoustu peněz, dělíte atletiku. Není to tak jednoduché. To tam neříkej, protože potom mě všichni atleti zhejtěj, že říkám něco jako zase. Já si dělám srandu samozřejmě. Je ne. To těžké, je to dřina, Instagram je dřina, influenceři se neválí a netopí se v penězích lidi. Je to tak. Tak já se považuji spíš za atletku, než za nějakou influencerku, ale... Já se považuji taky za atleta. Ale cyklistika by nám taky šla, ne? Jako zatím v pohodě. Zvolila jsem takovej ideální převod, takže no, mě ještě netuhnou hoď. Nohy. My jsme taky zapomněli zmínit, že mě tady Tomáš vyzvedával od doktora, protože jak jsem se vrátila včera ze soustředění. Vrátila jsem se ze soustředění z Turecka, kde jsem si přetížila tady přitahovač. Takže jsem byla u doktora a dostala jsem tam injekci.
takže nemůžu běhat. Takže jsme měli v plánu skvělý běhací video, přesně, ale bohužel jsme tady na kolano. Takže v 800 ti to naložíme příště. Tam bys asi prohrál. 214? Já už si... Tyjo, počkej, 400 jsem měl za minutu. Ale měl jsem furt těch 55 kg. To já mám taky za minutu. Já mám dokonce pod minutu. Tak, myslím si, že to video odložíme na jindy. To bude muset ještě trošku potrénovat. Nebo zase zubnu. OK, a k atletice určitě neběháš jenom, protože bys měla furt zranění, děláš kompenzační cvičení. Yes, miluju kompenzační cvičení, každý den před tréninkem. A to je jak dlouhý trénink, jako to kompenzačko? Hele, tak půl hodiny cvičím před tréninkem. To jsi docela poctivá, to většinou ty mladý jako šidějí, si myslím. Tak jako já už jsem od malinka byla mladá, nucená cvičit kompenzační cvičení, takže už jsem na to zvykla. A kdo tě nutil? Maminka. Ne, nenutila mě, ale... To je dobře. Jako by říkala mi, že je to důležitý, tak to jsem dobře. Si to zapamatovala. A jakože kompenzační to děláš třeba s činkama, nebo... Hele, spíš s vlastní vahou a mám, když jsem teda nevzala takový ty kostičky, vždycky si dáš pod koleno, balancuješ, abys měl zpevněný břicho a... To mi ukáže příště, před běháním. Ale to tady možná nějaký kostičky najdem, takže... Nejde. Ale ty jsi říkala, že i spíra, že třeba děláš s přemístění a tady, tak. Takhle, jak se tady... Takže crossfit si dáme taky příště. Hele, ale jako box, většinou všechno. Cviky, co takhle cvičíš, tak taky děláme, takže... Jo? Myslím si, že bych něco zvládla, samozřejmě ne s takovýhlema váhama, ale... Tak to ani... Kolik by si stipnul, že mám osobák na přemístění? Bych se musel ptat, kolik vážíš, ale to se ptát nebudu. 50 kilo. Jo. Nejsem já 101. Ale ještě bych jako zvedla bych víc, ale já jsem se bála, že bych si něco udělala, tak jsem jako, že... No, to asi nemá úplně cenu. Takže to bylo tak jako s rezervou. Tyve, to je dobrý. Jo. To, jakože crossfitěčky, třeba holky... Když bys dala třeba 50-60, tak to už je jakože jeho advance. Takže pokročilá, když mi nevíde atletika, tak jdu na crossfit. Tak se jedině v crossfitu. Tak jo. Ale crossfit by mě bavil, protože to zdá mega taky komplexní a zábavný. To je hezky, no. Je to hezký, takže příště si dáme atletiku a crossfit. A teďka půjdeme cvičit? Kompenzačky? To bylo udělat. Mám větší bicák než Tom. No tak to nevím. No, ty jsi toho dál, Pájo, to neplatí. Já bych ještě chtěl říct na úvod videa, že se točí a je listopad, že normálně nevypadám tak slizce, jo, takže jsem si nechal kníra, ale jinak to není tak hrozný. A počka. Co si o to myslíš? A ještě k tomu má slizký keci. Cože? Protože Lucinka dneska dostala injekci a já jsem úplně zmařený. Tak si dneska ukážeme kompenzační cvičení dle této skvělé atletky. Bohužel dneska žádný těžký váhy, jenom kompenzačky, tak snad vás to bude bavit, protože ty jsou taky důležitý. Ty jsou ještě důležitý. A musíš si k tomu ale sundat boty. Jsi si jistá? Doufám, že mu nebudou smrdět. Boty? Boty. Ponožky si nech, prosím tě, to by jinak... Pájo, ty si prosím tě boty nesundá. Tak. Fuj, já jdu radši dál. Je to dobrý. To v pořádku, tak. Tak, začneš, že si lehneš. A to je kompenzace k běhání pro atleta. Hele, neříkám, že je to k běhání, jako cvičím to já, jsou to cviky, co mě vyhovují každý. Spíš takový na stabilitu střed těla. Já to mám od svého výborného fyzia. Takže... A nechodíš ke koláři? Chodím. To můžu mít reklamu, ten je dobrý. Tak si lehneš, nafoukneš si takhle, jako že přichod. Nemůžu u toho mluvit, že jo? A dáš si takhle ty ruce, aha, jsi, máš zpevněný, nesmíš... Pravě, já sorry, ty vypá, já jsem tak rozhodný. Nesmíš tady mít díru? Dost. Tak? Tak. Já mám asi zlomený žebra, protože mě to docela bolí, ale to pojď. Ukáž? Děláš to pěkně blbě. Musíš držet takhle to koleno, tady nesmíš mít díru, máš já tam díru. Já mám ale křivý záda, já mám strašně to, ty velký svaly. A natahuješ takhle ty nohy do dálky, jo, a zpátky. Tak. Ty mě bolí ta vyhřezla potýka dneska. No, to je první. Ano, dělejte to jako Lucka, ne jako já. A bude to v pořádku. Ona mě pak kouká zle, ale... Jdeme na čtyři a teďkom půjdeš takhle, máš, furt musíš mít rovný záda. No, to se nestane nikdy, no.
A vlastně musí, ne, nohy máš furt pokrčený a vlastně jako kdyby si, kdyby tady byl zavázený za provázek a někdo tě tahal nahoru. Za prdelku. Ukáž? Jo, to ti jde líp, ale máš, akorát máš prohlý záda. Musíš no, protože... Taky dement. Tohle zase... No, já mám prohlý záda. No, musíš je mít rovný. Máš tam takhle hrb. Já mám prostě špatný ty záda. Ty se jenom vymlouváš. Já podle jsem starý. Podle mě málo cvičíš fyzio. Uvidíme, až to bude 30. A každý cvik, když třeba 3 série, 10 opakování. Hele, každý cvik záleží, jak jsem unavená, jako když mě čeká těžký trénink, tak si dám fakt těch cviků jenom pár, aby se ty svaly jakože nahodily. A když mám třeba lehčí, tak se toho zacvičím víc. A teď ještě takhle, že si lehneš, musíš malinko dál, to je taková otočka. Pavel Kolář by, doufám, že... Na to nebude koukat. No to taky, ale že je to cvik, že hodně. A jedeš jakože takhle, na druhou stranu a takhle. Akorát máme malý žíněnky. To nevadí. Oni tady mají čistý. A musíš pevnit to břicho a otočit se. To je dobrý. To se pak budu pouštět naše video každý den, abych tu dělal komponu. A na druhou stranu ještě. Ta noha jde až potom vlastně. Ukáž? První jde. Počkej, teď jsem zapomněl. Jdu rukou takhle prvně. Počkej, já se musím... Ne. Musíš... Se, máš takhle. Tu nohu, co máš zvedlo, tak tam máš tu ruku takhle, na, takže druhou. A otočíš se za ní. Je. Jo. No. A teď se převážíš na tu nohu tady, na zem a zvedneš se. A musíš se jako... Celý zvednout? No, koukej. Já jsem to neviděl celý si. Yes. Teďka využijeme naše provizorní... Studio. Ty. To, mapy. Jak se jmenujou? Kostičky. Kostičky, no. A to jsou taky ty na jogu, ne? Ty jo, normálně používám takový ty na jogu, měkký kostičky. Podložíš si tím koleno. Takhle. A teďka seš na čtyřech a musíš být v rovině, jako kdyby tam ty kostičky prostě jakoby nebyly. A zvedneš tu nohu, musíš furt mít rovný záda a takhle jde jako trošku dolů a je to vlastně jako jak na kyčel, tak na břicho. Ne. Nejde do strany vůbec? Pouštíš kyčel dolů a zpátky nahoru. Tak. No vypadá to trochu křivě, ale... A já jsem křivěj, co vypadá. Koukej, jakože já nevím, jestli jsem jako úplně taky rovná, jo, ale prostě jsem takhle a jdu dolů a zpátky. A na druhou. Teďkom, když jsi nahodil svaly bez kosti, s traso, kostičkama, tak budeš bez kostiček. Takhle jakoby to lehce zvedneš a prostě střídáš, že jedno zvedneš ruku, jedno zvedneš nohu. Akorát jakože třeba na díl, že jo. Koukej, takhle. Akorát se nemá hejbat střed asi, víš. Akorát se, jako by... Já vím, že bych se na něj vychýlil. No, nesmíš se vychýlit, prostě musíš... Mě bude střed. Hele jo, takže on sice tady bude zvedat 200 kilo, ale dostal... s vlastní váhou nedokáže cvičit. Já už se nebudu vymlouvat, to je jedno, prostě. Zatlač do nohou a zvedni tuhle ruku. Zatlač, no, no. Zatlač. A ty jsi zvedl i nohu. No takže to bude muset trénovat. Že jsme chtěli na to sushi nebo co? Tak nakonec kompenzační cvičení jsou lepší. Já myslím, že bys měla trénovat. Já na to nemám čas. Tři cviky je vlastně taková jako sestava, kde začneme tím, co jsme už dělali. Zvedneš se tak správně jako předtím. Došlapeš se takhle k nohou, zapřeš se do nohou, máš takhle ruce. Teď nevím, jestli kvůli tý kyčel to můžu úplně dělat, ale jako jdeš takhle, držíš kolena od sebe, zvedneš se, potom jdu jakože takhle do holubičky a to je na kyčel. Akorát mi to nejde.
nejsem pořádně. A já už bych se jenom díval možná. Všechno bolí. To bylo strašně moc všeho dohromady. Takže jdeš na čtyři. Zvedneš zadek. Dojdeš k rukám. Pohodě. No, seš tam. Nohy dej dál od sebe. Tak a pořádně se opři do nohou. Teďkom dáš ruce takhle, že lopatky máš, a koukej, já jsem jako předkloněná. Teďkom lopatkama takhle jdeš dopředu. Teď držíš kolena od sebe, dáš ruce nahoru a jdeš do dřepu. A jakoby, a držíš kolena furt od sebe. A ruce víc nahoru. Já mám špatnou mobilitu. On má všechno špatný. Ale já umím jednu věc dobře, ale... Vařit. Ty ruce dej nahoru! A zvedni se. Rovně. Rovně. Ano. Rovně kolena od sebe, tak. Teď držíš pevněný ty kolena, jdeš na jednu nohu, držíš to, ano, koleno, to koleno rovně do holubičky. Pak si dáš ruce takhle. A teďkom jdeš na tu kyčel a musíš furt udržet to koleno rovně. Co tam? To děláš strašně rychle. Musíš pomalu. My jedeme v crossfitu na čas. Tady jdeš na techniku. Tak, teďkom držíš to koleno takhle. A takhle se otočíš a furt musíš to koleno držet ven. Tady to strašně klouže. To je právě dobře, že to klouže. Já vždycky jen se svědět. Jako promiň, ale... Tu nohu. Tak asi dáme, tak dáme další cvik, ten ti určitě půjde. No, Tomáš, mu moc nejdou ty kompenzační cviky a občas má trošku slizký kec. Na další cvik ale potřebuji vidět do zrcadla, protože... Když by si Sparka zacvičil ty fyziocviky, tak by ti to pomohlo. Jasně. A jdeš takhle. Zase musíš mít furt rovně to koleno a tady musíš... Hele, mít... já mám křivý nohy celkově, mě já nikdy vlastně nebudu mít rovně. A takhle jako ten pád by měl být v rovině. Dobře. A jdeš takhle. Dobrý. A teď když uděláš tohle a půjdeš akorát jako... Čekaj, já ne, vždycky ty ruce... Nemáš nějaký postižení? A dost. Tak musím ti to nějak vrátit. A co mi vracíš? Ty slizký keci. Nikdy nenechám na věc. Tak a teď atletická rytmizace, to už teda není fyziocvik, ale jedeš takhle. Tak to mě zajímá, jestli zvládneš. A pak střídáš. Nemohla rád vůbec. Tak pojď. Ale jo, dobrý, počkej, dobrý. A střídáš nohy. A teď bych střídal nohy. Koukej, jdeš tuhle. A hned druhou? A druhou. Jo, to je i. Ukáž? Ty ruce mi jdu trošku. Tohle tam musíte dát potom. Slibuješ? Ani dostat, ani na to Stardance to nebude. To byste se dívali. Výzva? Tak, tam tě nepozvou. Myslíš, že jsem moc taky bizár? Jo. A proč jsi tady ve videu se mnou? Já nevím. A co dělám? Já bych ti chtěl musím strašně poděkovat. A budu se snažit cvičit víc kompenzačních cvičení, jsi ale roztuchala strašně při tom cvičení. A budeme se na tebe dívat v televizi, až budeš na olympiádě. Budu ti fandit. Děkuju. A příště si dáme atletiku a box a crossfit. Totálně. A ještě něco moudrýho lidem, co bys chtěla vzkázat, přidat světu. Sportujte, běhejte. A mějte se rádi. Přesně. A sledujte mě na Instagramu. Jak tam jsi? Lucka Neumanová. Lucie.Neumanová. Čau.